Děkuji za to, že jste mi tady pomohli s tím porocováním a já tady po vás mám písničku. Výborně, my si poslechneme v zákulisí. Takže my tady sejdeme dolů, já jsem zvu Kristýnu a Martinu, naše pěvecké duo. Takže Kristýno a Martino, pojďte sem. Bacha, holka, nespadnete, já z toho furt strach. Ještě dáreček, vy. Takže balónek rozdáme. Holky, teď už to ani říkat nemusíte. Mě teď zajímá, co zaspíváte. Tak bude to písnička To máme mládež. Na kolínka. Pozor, mládeže tady teda máme hodně. To máme mládež, Kristýna. Já vás teda fakt obdivuju, protože já osobně bych měl teda před jenom strašnou trému, jako kdybych zpíval. Já naštěstí nespíval, což je moje velká výhoda, že trému nemám. Holky, díky moc.